telefon. Já taky nevím, kde mám telefon. Jo? Aha. Jak přišlo ti SMS, Kajo? Nepřijde tam SMS. Kajo. Ať mi tady nezlobí. Já ho stříknu. No vidíš. Husty? Ne, nepůjdou. Já mám hlad. Ale... Tomáš Járek svině si rozpodat nemůžu. Hekejte nebo co kula? Že? Kula, hekejte ne? Proč hekat, jo? Ty jsi přebral, vej? Ty vole, proč vyješ, ty vole? Je úplně. Ale teď jdou ty česněkové klobásy. Tam jsou vzadu. Kajo, hele, tamhle je klobása. Musí si Čekaj, to. To je něco, hej. A víš proč? Tady musíš vejkat. Já jich